Ať si mudla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska je to obrovská improvizace v tom, že se nacházíme v lese. Jsem ještě na školách v přírodě, takže tak trochu musím zaimprovizovat, aby vyšlo nové video. Ale to mi vůbec nevadí, protože mám tady sebou noťas. A dneska se společně podíváme na kvíz, který vyšel od Humbuku. Nejspíše to nějaká soutěž o Bradavickou knihovnu a magnetky, takže se těším, třeba něco vyhrajem, třeba taky ne, ale určitě dám do popisku videa odkaz, abyste se na to mohli mrknout sami a popřípadně si o tyhle věcičky zasoutěžit. Jinak, krásná zpráva naprosto pro všechny, co jste z Prahy, je vám od 7 do 15 let a nemáte co dělat o prázdninách, hlavně v srpnu, na začátku srpna, na konci srpna, protože můžete se mnou jet na příměstský tábor. Cena za týden je 2000 korun. Příměstský tábor znamená, že ráno přijdete, večer odcházíte domů a takhle je to od pondělí do pátku. Vlastně noc se mnou netrávíte, trávíte ji doma, normálně s rodičema. Pokud byste měli zájem, tak mi můžete určitě napsat buď tady do komentářů, anebo na e-mail, na Instagram a já vám řeknu víc podrobností, jak to chodí a určitě potom vás přesunu na stránky, které jsou edizona.cz, kde se můžete mrknout na to, co všechno se tam nachází. Mám teda Harry Potterovský tábory na téma Harry Potter. Budete jenom se mnou a možná ještě s někým, nebojte, budu tam s váma celou dobu, žádný jiný dospělej. A Potterovský tábor s Easy za 2000, tak to je pecka, nebo ne? Já se jdu vrhnout konečně na ten kvíz a uvidíme, co se na nás vyklube. Proklikla jsem se právě na stránku Humbuku a jdeme si teda mrknout na tom, co nás čeká a nemine. Co by tě zabilo ve světě Harryho Pottera? Soutěžní kvíz. No, já doufám, že to nebude nic zlýho, ale já bych věřila, že by to třeba udělal drak, kterýho bych nějak rozčílila, třeba posebrala jídlo, nebo někdo jiný. Soutěž trvá do 25. května, takže máte ještě krásných 14 dní, abyste se taky mohli zařadit do soutěže. Máme teda soutěž o Bradavickou knihovnu a magnetky s ilustracema Jima Kaye. Božinko! Víte, kdo je Jim Kay? Ten ilustroval právě všechna ilustrovaná vydání Harryho Pottera. A teďko na podzim, tak vychází už pětka Fénixův řád. Už se na to moc těším. Takže jdeme se mrknout na celý test. Je tady 10 otázek, snad budou fajn a jsem hodně zvědavá, co mě teda zabije ve světě Harryho Pottera. Určitě mi pak dolů do komentářů napište, co zabilo vás. Určitě se na všechno podívám a jsem zvědavá, na co teda přijdem. První otázka. Jaké bizární kouzlo ráda používáš v duelech? Máme tady Kantis, nutí protivníka zpívat. Tarantelegra, nutí protivníka stepovat. Entomorphis, přemění protivníka hmyz. A potom je tu Obscuro, zakryje protivníkovi oči páskou. Použijeme Tarantelegru. Mně to přijde docela fajn. Další otázka. Který díl Harryho Pottera je tvůj nejoblíbenější? Tak u mě je to jasný, já mám hrozně moc ráda 4. díl Ohnivý pohár, tak uvidíme, jestli je ve výběru. Je tady Harry Potter, Tajemná komnata, Relikvie smrti, Princ dvojí krve, Fénixův řád, Kámen mudrců, Vězeň z Azkabanu a Ohnivý pohár. Máte tady na výběr všech 7 filmů, takže vyberte určitě ten, který máte nejraději, za mě to je 4. Ohnivý pohár. Kde v Bradavicích trávíš nejvíc času? Na výběr je ve sklepení, na schodištích, protože se tam vždycky ztratím. Jo, to zní, jako kdyby mě viděli, protože já se ztratím naprosto všude, občas i u mě doma. Další, co tu máme za místa, tak je tady ve Velké síni, v Sovinci, na Fanfrpálovém hřišti, v Brumbálově pracovně, neptejte se. A pak je tady v knihovně. Jak už jsem říkala, tak nejvíc mě vystihuje schodiště, takže klikám schodiště. Jakou podobu má tvůj patron? Tak tady si myslím, že bude problém, protože je na výběr jenom pár patronů a jako ani jeden mi nepatří, protože tady máme vidru, zajíce, delfína, lišky, sovu, bernardína a ježka. A já mám chobotnici. Proč tady není třeba na výběr jako jiné? Co je nejblíž chobotnice?
dáme delfína, to je blbost, ne? Lišku si vyberem. I když je to naprostá hloupost, tím pádem jako ty humbuku, to se nedělá. Kterou z relikví smrti by si vybrala? Tohle je hodně častá otázka, i třeba na streamech. A já bych si 100% vybrala neviditelný plášť. A proč? Proč ne? Můžete pozorovat kde koho, můžete se všude dostat a tak. Určitě neviditelný plášť. Čemu se v Bradavicích věnuješ kromě školy? Jsem součástí Brumbálovy armády, účastním se schůzek Křiklanova klubu, hraju fanfrpál, jsem aktivní členka Spožůz. Já bych nechtěla patřit do Spožůz, protože Hermiona by mě neustále kibicovala, co mám dělat a co nemám. Fanfrpál bych určitě nehrála. Když bych chodila na fanfrpál, tak i mě na tribunu, protože jsem strašný nemehlo. Účastním se schůzek Křiklanova klubu, tam bych taky nechtěla patřit. A jsem součástí Brumbálovy armády. To je všechno tak strašně, ale proč ne? Brumbálová armáda, aspoň takový adrenalinový sport, by se dalo říct. Jaké kouzlo chceš do své magické domácnosti? Žádná kouzla, jenom sový poštu. Stačí mi Akio, aspoň nebudu muset nic hledat. Potřebuji, aby se mi samo umylo nádobí. Chci hodiny výzlových. Já chci hodiny výzlových, hrozně moc. Akorát by bylo hrozně divný, jako sledovat, kde jsou ostatní. A ještě tady máme jednu možnost, a to je, nemůžu si rovnou pořídit domácího skřítka. Nechtěla bych domácího skřítka, ani náhodou. Nemám vůbec ráda, když mi někdo slouží. Takže dáme hodiny výzlových. Který volitelný předmět v Bradavicích rozhodně nevynecháš? Péče o kouzelné tvory, alchymii, věštění z čísel, studium mudlů, starodávné runy, alchymii, 100% lektvary. Chtěla bych potkat Severuse Snape'a. Hrozně moc. A ve sklepení, když je horko, jako třeba dneska, tak je nádherně a určitě radši mít mikinu na sobě, než se péct na sluníčku. Kdybys mohla zachránit jednu postavu, která by to byla? Dobby, Severus Snape, Fred Weasley, Sirius Black, Albus Brumbál, Hedwiga, Remus Lupin. Za mě 100% hned jsem to věděla. Než jak jsem si přečetla tu otázku, tak jsem věděla, kdo by to měl být. Je to Fred Weasley. Tohle to nikdy v životě Rowlingový neodpustím, že rozdělila dvojčata. Fakt ne. Takže Fred Weasley. Prostě se musíme zeptat, do které koleje patříš, že bych byla v Nebelvíru, anebo že by to byl Havraspár. Ne, je to Zmiozel. Ano, patřím do Zmiozelu a ne, nepřipadám si nějak extrémně zlá. Tak, jsme tedy na konci. Tady už mám vyplnit e-mail, abych mohla soutěžit právě o magnetky. A tady dole, já mám krásné rozřešení a mám tady díky kamení mudrců nikdy nezemřeš. Tak to je krásné, to jsem vůbec nečekala. Já jsem čekala, že mě sejme nějaký kentaur nebo něco takového. A máme tady chyták, co? A představ si, že by to všechno s Nikolasem Flamelem dopadlo úplně jinak. Mohli byste být nejlepší kamarádi. To je hezké. Takže já si tady teďkon vyplním ještě svůj e-mail, abych mohla mít tyhle ty krásné magnetky. Ups. Jedna maličká nehodička, ale to se vůbec nic neděje. Najednou začal hrozně lítat pil. To je jedno. No, tak mi to spadlo z mého improvizovaného stativu, což je tenhle ten super pařeš. Ano, měla jsem tam celou dobu telefon. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video. Mrkněte určitě na tábory, jestli chcete se mnou vyrazit. A napište mi dolů do komentářů, jak jste dopadli v tomto testu. Jestli se vám líbil, určitě můžete hodit like. A nezapomeňte si zasoutěžit o magnetky s ilustracemi Jima Keye a o Bradavickou knihovnu. A jestli nevíte, co se nachází v Bradavické knihovně, tak jsou to tři knihy. Je tam Fanfrpál, Bajky Barda Beedleyho a poslední je Fantastická zvířata. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali a budu se na vás těšit zase příště. Tak ahoj!